Teď jsem dostoupil a je třeba udělat desert. Máme ananas a máme mango. Zajímavý je čas, za jak dlouho dokážete udělat z ananasu ty správné porce. Člověk nikdy, nebo aspoň já jsem nevěděl, jak se do něj dostat. Ale díky Tesco je to hrozně jednoduchý. Tak ten postup je následující. Uříznete spodek. Všimněte si, že znova používám ten keramický nůž, ten se hodí úplně na všechno. A pak přichází důležitá věc, což je tohle. Univerzální vykrajovač ananasu. Teď to dělám úplně poprvé. Ještě docela dobrá jedna věc, to mě teď napadlo, že v případě, kdy jakoby chcete ještě mít kus té šťávy, tak tu šťávu si můžete dát do talíře, tak aby vám tejkala přímo. Zbytek odpadu. Já se s tím poradím, to je moje úloha. Tohle zahodím. Následně pojistkou vyndám. Nádherný. Krásný. Čistý ananas. Stejným způsobem děláme mango. Mango je strašně specifický ovoce, protože dostat se do něj bez tohle udělátka je strašně těžký. To si můžeme vyzkoušet. A dáme si závod s časem. Já použiju tohle. Princip, proč to vzniklo, je velmi jednoduchý. V laboratoři Tescomy totiž zjistili, že mango je vždycky jinak velký. Tam se ty rozdíly pohybují v rámci centimetrů. Na druhou stranu, jediný, co zůstává a kde ta velikost se téměř nemění, tak to je pecka. To znamená, že teď vám ukážu, jak co nejrychleji vypeckovat mango. 3, 2, 1, start. Strašně jednoduchý, vezmu mango, stejně jako u ananasu, ukrojím vršek a budem dám spodek. Jeď, máme souboj s časem. Pecka hotová. Následně rozkrojím. Co bych za to dala? Ještě, že mám aspoň ten keramický nůž, ten je na to úplně účastný. No ale fakt, ten krájí sám.